Přeji hezké sobotní odpoledne, teplota trošku vyšplhala, poslední drahanské stanoviště a vlastně tady odsud se mám včera nahrával něco o varoáze a de facto sděluji, že po jednom dní vlastně gabonu 15 kusů. Zlatý, jo, kdyby jich potom dopadlo ještě dalších 10, tak jestli tam mám 25, 30, 40 krát 2, 80 roztočů na konci srpna, nádhera, tady je 50, takže kdyby jich tam bylo krát 2 ještě dopadlo, tak by jich tam bylo, dejme tomu 100, krát 2 ještě dohromady 200 roztočů na konci srpna. Nádhera, tady je 25 a tady je 20. Takže z mé strany vůbec nemá cenu do dalších čelstev tady dávat gabon. Skovat si, nechat pěkně v regálku, znáte můj regálek, kdo chodíte na kurzy, tak znáte můj lékárenský regálek. Ale prostě to je to, co já mám na mysli, zkusme, vyzkoušejme, vím, že tu nemám rezistenci, i kdyby teda, jako kdyby byla, tak tady vlastně měli pokap, jo, když to vezmu zpátky, tak měli pokap, někdy začátkem srpna, předtím měli dvakrát ty pásečky, jo, a ty druhý už moc nechtěli, ty už nevyjídali, byli úplně zbyteční, jednou ty pásky bohatě stačej, jako kdyby, protože předtím tady byl Formidol 80. Ale to jsou nádherný počty, jinak nic, takže de facto tady tento zbytek čelstev jest prostě úplně de facto v greenu, prostě v zelené barvičce a je to překrásné. Ty včely ale opravdu tady zrovna nejsou dobré, protože byly vytočené a tak jsem tady dneska přemýšlel právě s kolegou s Milanem, proč vlastně nejsou v takové kondici, v jaké měly být a bylo to zejména tím, že delší čas čekali vlastně s minimem zásob. Podněcovali jsme, ale málo, chtělo to častěji s těmi těsty, protože opravdu de facto po tím vytočení té druhé medovice už tady se snužka nedostavila a chtělo to prostě nějaký prostě roztok tam dát, aby prostě, tak jak to dělával dědeček, prostě řidulinky, ani jedna ku jedné, jo, to může být ještě řidší a prostě nalít jim do těch krmítek, nebýt zhnilej. Na to jsou samozřejmě nejlepší ty podmetový krmítka, pohodlný, že jo, podmetový vaničky, mývával to Radek Mrva, tady právě z Blanenska, který dokázal čekat na tu medovici, jo, tím, že vlastně tam měl prostě, dal tam kilečko, dvě kilečka cukru, zalil přesně daným množstvím vody E, jo, a včelky se neutopily, sebrali, plodovali a šlo to ze spodu vlastně, jo, ze spodu do toho plodového hnízda, krásně podněcoval, vydrželi krásný, silný. Proto to tady řeším vlastně tím, že opravdu tady dostali, na dvou stanovištích dostali po 25 ml, tady toto je nejhorší, tak jsem tady dal 50 a 50, jo? Tak jak jsem říkal, že některá dostanou tu dvojitou dávku, můžu si to samozřejmě dovolit i z těch, bych řekl, jako výzkumných důvodů, takže jsem zvědavý, jakým způsobem to tady hezky proplodují. Samozřejmě v těch optimalizovaných plodištích jest 6 plástů, hezkých, tmavých, takže jako pěkné, kromě toho 6. třeba. A dostali ty 2,5-3 litříky roztoku 1:1 s tím bistrongem. Varoázu jsme probrali, kdy znova po tom týdnu, 5 dnech, ty dvě dávky udělám po těch 5 dnech a pak udělám delší pauzku, aby prostě jeli tady z tohoto, příště dostanou zase, takže to je 1,5-2 kg cukru, další 2 kg,
Jo, takže to mají des 4 kila na ten týden něco a pak dostanou třeba menší dávečku, rozhodně ten nenaliju na 6 plástů těch 10-12 litrů, co jsem zvyklý. Jo, dáme jim prostě 5 litr. Jo, budou dostávat jednu malou konvičku. My máme velkou konvičku 8, malou konvičku 5. Takže je to všechno a hurá do Milonic na dětský den, kde večer promítají pohádku pro děti a já se těším do letního kina. Takže mějte se krásně a užívejte těch posledních dnů prázdnin, ani moc YouTube netočím. Je to samozřejmě i do jisté míry jako kdyby zbytečné a měl by být nějaký ten odpočinek. Takže zatím moc krásný zbytek prožití těch posledních dnů prázdnin.